Hezké dopoledne, 6 minut po 9. hodině. Mým hostem je dnes herečka Lenka Krobotová. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den. Dívala jsem se, jak hrajete v televizní minisérii Vodník. A říkala jsem si, jaké to asi je pro člověka, který si pamatuje 80. léta, se dostat zpátky do poměrně syrových 80. let se všemi detaily. No, já jsem teda v tomhle příběhu vlastně v té roli, která se objevuje jenom v té současné době. Takže já jsem si bohužel na place neužila ty nátělníky. Naživo ty nátělníky a ty policejní uniformy a nanuky a tak. Ale musím říct, že ten scénář mě od začátku už při čtení tak nadchl, že tam vůbec nebylo o čem váhat. Bylo jasný, že půjde o něco jako pro herce mimořádného a napínavého a že si zase zkusíme něco jiného. No. Viděla jste to celé? Všechny tři díly. Ano, prostě ano, my jsme měli teďka tu možnost vlastně v rámci Fabiofestu v pátek mít projekci všech tří dílů najednou, vlastně na závěr Fabiofestu, to byla taková jako třešinka bokem, myslím, ale bylo to pro nás zajímavý právě vidět na tom velkém plátně a jak říkáte, no všechny tři díly najednou, čili se tam člověk užil celý ten oblouk toho příběhu prostě v celku, no. Když natočíte něco jako je film nebo právě takováhle minisérie, nebo zkázu Davidského divadla. Chcete to potom vidět? Potřebujete to vidět třeba už ještě v tom stádiu, než to je úplně hotové, nebo když to je hotové, chcete to vidět? Chci, ale vždycky vlastně to mám s velkým respektem a mám trošku stažený žaludek, protože člověk netuší, že jak se to sestříhalo, jak to vyzní, jak ta práce se zúročila, protože samotný proces je většinou, nebo ne většinou, ale někdy bývá trochu jiný, než třeba ten výsledek potom. Když je tam něco, s čím nejste spokojená, jak to berete? Přijmete to třeba a neřešíte to, nebo se ještě v tom tím člověk nějakým způsobem znepokojuje? No, snažím se to brát jako takovou zpětnou vazbu pro sebe, takovou školu. Člověk se snaží jako si z toho vzít, co třeba mohl malinko udělat jinak, jako poučit se z toho v rámci prostě práce a hereckého projevu nějak do budoucna. Uvědomí si to, co třeba bylo moc, kde mohl si s tím víc pohrát a tak dále. Takže z tohohle titulu určitě, no, ale ten Vodník byl speciální v tom, že tam prostě bylo opravdu jasný, že některé momenty budou zajímavý z toho plátna ještě víc. První díl Vodníka je za námi. Mám věřit tomu, že vraždu malého miminka má na svědomí skutečně Vodník? No, to já nevím, čemu máte věřit, musíte se těšit prostě do konce všichni. No, jsem chtěla zjistit nenápadně, jak to dopadne, ale nezabrala jste. Ještě se vrátím k minisérii Vodník. Vy tam přicházíte zpochybnit 30 let starou vraždu malého miminka k vyšetřovatelce Marii Vírové. Tu hraje vaše kolegyně z divadla Klára Melíšková. Mm-hmm. Je to rutina dívat se na kolegy v konstelaci nové role? A nebo už se vám stalo, že to někde přece jenom nějak vybočilo? No, to se ptáte moc hezky, protože zrovna u toho Vodníka, když jsme právě viděli teďka na Fabiofestu všechny ty tři díly, tak jsem si znova uvědomila, jaký to je dar a vlastně úžasný zjištění, že ty kolegové, který tak důvěrně znáte, vás pořád ještě můžou překvapit. Jak Klára, tak Vašek, ale speciálně Vašek tam má tak krásný prostor ve smyslu, že vlastně hraje sebe právě za mladá a sebe po 30 letech. Měl i tak má i výraznou masku, že jo, kdo viděl, tak ví. Takže jsem na ně koukala i tak, ale hlavně, jak to hrál, jsem si říkala vlastně, že no úplně mě rozsekal, no, že člověk je překvapený. Co já bych právě, kdybych stála proti kolegyni z divadla, proti které jsem stála v jiných konstelacích, v jiných rolích, tak nevím, jestli bych pořád věřila tomu, že se dívám na nějakou vyšetřovatelku, když bych se na ní dívala. No, my jsme samozřejmě museli si to v pauzách všechno jako takzvaně odsmát a odmluvit a pak už se muselo těžce soustředit, protože přece ten příběh je hluboký a nosný a má strašně moc tam psychologických zákoutí, kdy je prostě fakt nutný jít s tou rolí. No. Režisér Viktor Tauš, to vypadá, že to má velmi pevně v rukou, má taky nesmírně specifický rukopis. Jak to funguje? Jak funguje na natáčení? Jaký je režisér? No, pro herce je skvělý, bych řekla hlavně v tom, že hodně umí chválit, což není úplně... Já to výborně, ale... Ano, ne, má samozřejmě věcné připomínky, ale člověk z ní cítí, že přesně ví, co chce, je vždycky nesmírně připravený, ale tak jako zároveň pozitivně naladěný, že prostě ve vás tak jako motivuje tu chuť jako do toho jít naplno a nebát se, vědět, že tu míru vlastně toho hereckého projevu uhlídá a tady právě
jak říkám, když jsem to už viděla, tak jsem prostě žasla, jak vlastně nás takzvaně všechny udržel pevně v opratích ve smyslu jaksi jako jednotného toho hereckého projevu, že teďka v dalších dvou dílech se vlastně objeví na scéně mnoho dalších postav a musím říct, že jsem byla překvapená, jak vlastně jsme všichni právě takzvaně jako na jedné koleji, ačkoliv každý z nás má úplně jiný vlastně starosti a jiný příběh. Mm-hmm. S Viktorem Taušem, jestli je to pravda, co se říká, teď pracujete na další v úvozovkách detektivce, kde už nebudete hrát oběť, ale kriminalistku, je to tak? Ano. No, právě zase ve vztahu k tomu Vodníkovi, když jsem viděla, jak skvělá je Klára Melíšková, tak jsem zase teda musím říct, mi sklaplo takzvaně lidově řečeno, protože jsem to i Kláře říkala, no, že jsem si říkala prostě poprvé v životě teda se setkám s komisařkou a jsem zvědavá, no, jak to uchopím, protože vidím jako jak mnoho barev se dá prostě ještě jako jak si rozvinout a co mě všechno čeká. No. Bude to hodně akční, budete střílet, budete zatýkat? Taky, no, ale hlavně, no, teďka zkoušíme hodně právě s Viktorem Taušem, protože se soustředíme na to, jako, to zase úplně jiný příběh, ale taky tam je právě mnoho jaksi jako větví a mnoho postav a prostě ta postava je, má, tak jak říkám, hodně barev a hodně si o tom povídáme. No to by vám s těmi praktickými věcmi mohlo pomoci Hynek Čermák, ne, z divadla? A to je takový drsňák. No ne, tak to držení zbraně, různě takové ty policejní fintičky, to byste mohli s kolegou nějak probrat. No tak možná, až bude taková nějaká hezká chvilka, tak někdy možná během představení se ho tak nenápadně optám, ale on se mi bude určitě smát. No já, my máme taky samozřejmě, nás čeká nějaké školení a tam se to točí, to asi můžu prozradit, kolem drog, takže budeme mít takzvanou protidrogovou nalejvárnu. No, nebo já nevím, jak to mám teď říct, no prostě budeme mít nějaký. Prostě než začne natáčení s Viktorem Taušem, jak se jmenuje tenhle projekt, jen tak aspoň pracovně? Pracovně nelegál zatím. Nelegál. Uh-huh. Nedávno tady seděl váš tatínek a říkám si, jediný, kdo tady z vaší rodiny ještě neseděl, je vaše maminka. A to no. Je možná velká škoda, protože vaše maminka působí takovým dojmem trošku šedé eminence, že o vás se toho hodně ví, o tátovi, tak já o ní nic. Jaká je? No, je úžasná, no, tak pořád je taková ta, má pořád, bych řekla, takový ochranný křídla nad náma, nad všema. No, myslím si, že tak jako hezky pozoruje s láskou, co všechno se děje kolem té rodiny a musím říct, že pořád máme jako důvěrný vztah a zpětnou vazbu často dostávám a tak dál. My jsme tři sourozenci, no, takže ještě bratři tam jsou dva mladší, takže... Já jsem právě si říkala, jak to ta vaše maminka všechno stihla. A jestli jste za ní třeba v nějakou chvíli, protože já si myslím, že každá žena, která má rodinu, děti, a tak přichází s takovým tím, jak tohle všechno můžu stihnout. Jo? Prostě děti, natáčení, manžel, provoz doma, společenské povinnosti. Jste herečka, takže občas musíte i nějak vypadat. No, maminka je taky herečka, že jo? Takže taky ještě docela vytížená, no, ale přesto třeba právě, když zase se různě střídáme doma kolem mých dětí, tak pomáhá, jak může, i s hlídáním, za což teda jí patří veliký dík, protože bez ní bych často byla takzvaně na holičkách. No, nevím, co k tomu víc teď říct. O čem se s vaší maminkou mám bavit, až tady bude sedět? No, já myslím, že o čem budete chtít o rodině, o práci. Má nějaká oblíbená témata nebo něco, co jo, tak jako hodně charakterizuje. Její oblíbené téma jsou, myslím, mimo jiné severské kriminálky právě. Vážně. Ona je velký vášnivý divák všech možných druhů těch skandinávských věcí právě, je v tom takzvaně velmi honěná a i proto jsem zvědavá, jestli teďka pozná třeba úvodníka, jak to je všechno dřív než ostatní. Má to takový severský nádech. Aha. Děkuju za radu, určitě na ní dojde. Když už jsme byli u toho, že herečka musí nějak vypadat a tak dále, vy jste v zahradnictví v tom seriálu stárla. Trošku vám prostě přibývalo vrásek a vrásek a vrásek. Jaké to je, když se člověk na sebe do toho zrcadla najednou podívá a spatří se o 10 let. No, je to zvláštní, hlavně to bylo zvláštní i proto, protože my jsme často tenkrát s režisérem Hřebejkem točili vlastně takzvaně na přeskáčku. To znamená, že se nám kolikrát stalo, že jsme nám třeba ve 3 hodiny ráno nás líčili na dopolední natáčení toho 3. dílu, kdy jsme byli teda nejstarší. Pak byla pauza na oběd a museli nás třeba po obědě přelíčit do toho 1. dílu. Takže to byly takový skoky, kdy opravdu člověk sám se jako divil, co všechno je možný. No, hlavně teda z toho maskerského hlediska.
dneska, ale no, je to zvláštní pocit, ale zase si člověk vyzkoušel. Mě to baví, no, jako já to pozoruju s obdivem, tyhle ty profese, no, že jak to... Jako je... Já se neptám na profesi, já se ptám na vnitřní pocit ženy, která prostě asi nechce vypadat třeba na 60, ale najednou vypadá, protože no. Na vás řádila tlupa profesionálů. To jo, ale tak taky se ví, že jo, že v té době kolem těch 50. let jakoby ženy trošku stárly rychleji, protože nebylo tolik možností, jak o sebe pečovat jako dneska a prostě i ta móda tomu moc neprospívala často, takže z tohoto hlediska jsem to brala trošku s nadhledem, ale je pravda, že no, člověk se to moc nepřipouští, nebo je to zvláštní pocit. No. Ne, protože mě tohle jednou udělali, já jsem se podívala do zrcadla a první věta, kterou jsem řekla, bylo ahoj mami. No jo, je pravda, když jste zmínila tu mou maminku, že nám často říkají, že jsme si podobný jako fyzicky víc samozřejmě, než třeba s tátou. Když budu zmiňovat ještě vaši profesi, Karlovarský filmový festival, třeba předávání cen českých lvů a jiných cen, takové ty slavnosti filmu, umíte si je užít? A nebo je to povinnost a trochu stres? No, jak kdy, jako paradox je, že si to vlastně samozřejmě člověk víc užívá, když jemu samotnému takzvaně o nic nejde. Já myslím, že to je podobný jako třeba rodinný oslavy. Když není nominován zrovna na nějakou cenu. Já bych to přirovnala třeba, že to je podobný jako svatba, jo? Že když máte svatbu, tak vlastně, nebo narozeniny velký, tak jste ve stresu, aby se všichni bavili, aby všichni měli co pít a tak dál. A to je to samé, když jsem třeba byla onehdá nominovaná na Český holova, tak jsem byla v hrozném stresu a vůbec jsem nevěděla. Kterého jste za díru u Hanušovic dostala? Nakonec dostala, ano. K mému velkému překvapení. Ale samozřejmě ten moment byl, jako byť jsem byla v takovém šoku, tak jako je to zážitek samozřejmě, jako když padne to vaše jméno a pro tu cenu si prostě můžete jít, tak jako na to asi budu do smrti vzpomínat, protože je to prostě vlastně nějaký zadosti učinění v tu chvilku. Ale i samozřejmě, to jsem to teda brala samozřejmě za celý ten tým, ale jako je fakt, že teďka třeba, když jsem byla zrovna letos fandit kolegům některým a nám za Dubbing Street, tak jsem si to vlastně užila víc. Jako prostě jsem se tam užila ten večer, člověk potká kolegy, který tak často třeba nepotkává běžně. Fandila jsem, jak říkám, no právě třeba Jinůvka Boková dostala lva, tak jsem měla radost, protože s ní hrajou v Hany na Jatkách. Ano. A tak dále. Tak si říkám s tím vším, co máte na divadle, jestli vám nechybí Grušenka v Bratrech Karamazových, Stella z tramvaje, do stanice Touha, nebo třeba Aglaja v Idiotovi, prostě takové ty pěkné, vyloženě divadelní role. Navíc se teď loučíte s Kavkou. No vlastně mi asi svým způsobem chybí, protože po každý to bylo něco úplně jiného a já na sobě cítím, že s tím věkem bych asi každý té roli ještě uměla něco teď přidat ve smyslu jako jak toho, jak člověk jako vlastně zraje nebo stárne, tak prostě umím si představit tam nějaký nový barvy zpětně, no a tak je to tak, jak to je, prostě ty věci postupně odcházejí, ale vzpomínám na ně moc, moc s láskou, na všechny ty role, které už nehraju. Pojďme zmínit to, jak herečka může přidávat té roli. V návaznosti na Dernieru zpříznění volbu v Davidském divadle. Ta teprve bude. No, ta se blíží, ale bude konec, že jo? No, trošku vnitřně trpím, protože taky právě to se vztahuje k tomu, co jsem říkala, že to se hraje s pauzama už vlastně skoro 13 nebo kolik let a je to vlastně Goethe, dělal to je a Pitinský. Máme tam všichni co hrát, hlavně ten ústřední čtyřúhelník, což jsem já, Marta Isová, Jarda Plesl a Vašek Neužil. A je to taková výpravná psychologická tragikomedie, vlastně se dá říct, jak jsem říkala, Goethe teda podle knihy a v podstatě taky se tam ukazuje, že jak právě stárnem, že si myslím víc víme, co vlastně hrajeme, víc si to užíváme, myslím, že jdeme i víc do hloubky. To představení je pro mě furt živý tvar, jako v tomhle smyslu. No, takže je mi to skoro líto, no, že mám pocit, že teprve poslední 3 roky to tak jako žije. My jsme mezi tím s Martou porodili každá 2 děti, takže i proto to bylo chvilku takzvaně u ledu, vždycky, než jsme odkojili. Ale právě jsme si vzájemně třeba s tou Martou říkali, no, že cítíme ty
posuny po těch porodech. Jak by to vypadalo, kdybyste to hráli třeba ještě dalších 15 let? Mě by zajímalo konkrétně, to, nedělají to jenom děti, dělá to třeba co, i že je člověk zralejší ve vztazích? Určitě, že si projde víc vztahy, ano, že víc umí nahlídnout sám sebe třeba v tom vztahu i sebekriticky, i vlastně si víc odžije, že jo, jako víc vidí, co všechno, s čím se dá pracovat, prostě co během toho života se mu přihodí a tak dále, no. Zkáza Davidského divadla už je skoro za námi. Teď běžel Smrad? Teď? Ano, včera jsem se znova opět pobavila, byť to znám, tak jsem zase teda, musím říct, se nahlas smála doma, což se mi tak často nestává. Já bych se chtěla zeptat, jestli máte nějaké ohlasy na zkázu i od lidí, kteří nejsou fanoušci Davidčáku. Ano, až mě to překvapuje. Toho jsme se trošku báli. Že se může stát, že tomu někdo nerozumí. Ano, my jsme se trošku báli právě toho, že lidi, jako třeba, který mají úplně jiné starosti a třeba jsou z menších měst a mají úplně jiný, prostě chodí třeba tak často do divadla, takže prostě nás jako budou brát, jako nějak jako, co to jako vlastně děláme, že nebo nás nazvou, což se asi takový lidi najdou, takovou ten klasický příměr, pražská kavárna se nudí a tak, ale naopak teda jsem příjemně překvapená, že naopak mi volají lidi s úplně jinými, z různých koutů republiky, s jinýma starostmi, jak říkám, a takzvaně z běžných profesí, který říkají, že jsou prostě nadšený, že se hrozně baví a že takhle se dlouho nenasmáli. Teď mě zrovna i v metru oslovila dokonce asi 75-letá paní, která říkala, já vám to musím říct, my se takhle s mojí kamarádkou už běžně nesmějeme v kině, ale teda vy jste nás pobavili. Oni byli v kině na té projekci všech těch dílů a říkala, jasně, že takhle se dlouho nenasmáli, tak to taky je, to pro mě je velká podsta, když takhle starší dáma to upřímně řekne. Vy jste říkala, že u Smradu jste se smála. Který je pro vás nejsilnější moment z celé zkázy? Je to těžko říct, no, já osobně jsem třeba... Nebuďte diplomatka, řekněte konkrétně. No pro mě každý ten díl má něco jiného a fakt se bavím vlastně bavila jsem se i v kině u všech, ale shodli jsme se třeba, že ten první díl, kdy Jarda Plesl vlastně hraje toho Richarda, jak při zkouškách, tak potom s tím zhypnotizováním po té hypnoze, takže to jsme mu třeba jako kolegové záviděli, protože tam jako si vyzkoušel vlastně strašně moc poloh a byl bravurní, že jo, tam se ukázalo, jak je to výborný herec, protože tam zpracoval s takovýma niencema, že to třeba pro mě byl silný moment. Tady je otázka na to, jestli vás tatínek nešetřil, od Karla Vavřeny, jinak píše, že jste celou dobu pro něj nejkrásnější česká herečka, ale jestli vás tatínek oproti ostatním kolegům právě ve zkáze nešetřil. Tak já myslím, že obecně mě moc jako nešetří, i když tady je pravda, že si myslí pan posluchač tak, že tam že mám třeba méně prostoru, tak tady bych zrovna byla radši, to je pravda, kdyby mě nešetřil, protože to se váže k tomu, co jsem říkala, no, že třeba ta plocha, kterou tam mají kluci, nebo Jarda a další, je vlastně trochu větší a to jsme jim trochu záviděli, nebo já. My se ještě dostaneme do šatny Davidského divadla. Jestli něco nutně potřebujete vědět, ptejte se dnešního hosta herečky Lenky Krobotové. Já totiž nutně něco vědět potřebuju. Ano. O Davidském divadle. A to je soustředění. Pravidelná soustředění Davidského divadla. Když se řekne soustředění, tak si člověk řekne, tak kolegové jedou, posedí u táboráčku, dají si prostě něco ostřejšího a je to. Ale vy tam dost experimentujete, ne? No, tak není to jenom tohle. To, co jste zmínila, taky samozřejmě potom přichází s večerem, ale jezdíme tam, ano, pravidelně každý rok, většinou na podzim. Teď máme na Sázavě takový nový zázemí. No a tam se vlastně sejde celý divadlo, včetně zaměstnanců i z jiných sfér, ale potom se samozřejmě semkne ten soubor a bavíme se o tom, co třeba nás napadá, co bychom mohli dělat, co nás třeba naopak nebavilo. Co byste chtěli hrát? Co bychom měli chtěli hrát, taky někdy si pustíme nějaký film nebo debatujeme nad nějakým textem nebo si něco přečteme a tak dál. No. A takže třeba minule jsme dokonce se setkali i s panem Janem Bílým, který s náma dělal konstelace, nebo takový workshop na téma konstelace. Já znám jenom rodinné konstelace. No, tak existují tohle i divadelní konstelace? No, tak jakoby bylo to na principu těch rodinných, ale my jsme to postavili na bázi divadla, nebo složek divadla, to znamená, jsme si trošku hráli v prostoru s tím, co bychom mohli dělat, ale zároveň tam byla třeba konstelace na shakespearovské postavy.
Tak to jsme zkoušeli, že každý z nás byl nějaká postava a nikdo nevěděl z těch ostatních, kdo je jaká postava. A ty postavy se potkávaly, nějak spolu komunikovaly a pak jsme z toho dělali různý závěry a tak. A je tahle hra k něčemu užitečná, nebo je to jenom hra? Tohle bylo třeba konkrétně užitečný k tomu, že jsme se bavili o tom, co bychom mohli dělat třeba kolem Shakespeara a že by nás třeba zajímaly do budoucna nějaký shakespearovský koláže. Tak vy s Shakespearem máte bohaté zkušenosti, konec konců i s panem profesorem Hilským. Mm-hmm. Účinkujete v jeho představení, je to tak? Půjčuje si vás. Ano, já hraju, teda v Davidském divadle hraju v Zimní pohádce, kterou on překládal. Hrála jsem na Hradě v jeho překladu Romeo a Julie. Já myslím ty jeho přednášky. To je pravda, to jsem teďka velmi poctěná, protože mě oslovil už po druhé. Poprvé jsme četli vlastně v rámci jeho přednášek s Vladimírem Polívkou, s kolegou Sonety a Venuše a Adonis. A teď jsem byla přizvána jako solově, abych četla úryvky z veršů a sonetů ženských hrdinek. A kromě té pocty, co to znamená pro profesionálku, která si určitě ještě chce zakoketovat s Shakespearem někdy? No, mě to zatím jak si dodává tu mezeru, abych tak řekla v tom, že já jsem jako herečka fanoušek těch klasiků, to znamená, já miluju právě Shakespeare, miluju Čechovy, miluju Dostojevský, takže teď si teda mám možnost užívat Hermionu v Zimní pohádce, ale jinak bych si právě ráda ještě některý role s nima zakoketovala, jak říkám. A buďme konkrétní. Třeba bych si ráda zkusila třeba Lady Macbeth, se přiznám. Slušela by vám. Děkuju. Jaroslav se ptá, jaký máte vztah k hudbě svého manžela Václava Havelky? Kladný, no, tak jako nás vlastně hudba seznámila, takže jo, já myslím, že dělá zajímavou hudbu. V loni natočila kapela vašeho muže Please the Trees ve Spojených státech už třetí album, pak bylo evropské turné s obdivovanou kapelou Mudhoney. Mně přijde, že to je velká škoda, že tady vlastně nikdo neví, že se mu takhle vede jako muzikantovi. Ale tak já myslím, že to, že z té branže vlastně alternativní se dá říct, se o něm ví dost. No. On i dělá občas hudbu takhle třeba k divadlu nebo k filmu. Třeba myslím, že teďka bude v kinech film Sněží, tak k tomu myslím dělal hudbu taky a já myslím, že jo, že to není zase tak špatný. Ještě pořád sází s kapelou Stromy? Já jsem někde četla, že pojď v těch místech koncertů a tak dále a na soukromých pozemcích občas vysadili nějaké stromy a že jich celkově bylo více než 250. To mi přišlo sympatické. Jo, to je možný. To myslím, že jako je jedna z věcí, která je úžasná, jakože záslužná. Nesmírně si vás pochvaluje jako manažerku. Aha. Protože v nějakém rozhovoru řekl, Lenka je dokonalá manažerka. Aha. A prý jste to vy, kdo ladí ten rodinný program, abyste se vůbec sešli. Jak to děláte? No, tak je pravda, že jsem hodně produkční, musím být a v podstatě jako máme samozřejmě nějaký záložní chůvy, ale já jsem vděčná za to, že právě hodně mi pomáhá máma s tátou, protože samozřejmě děti nejvíc chtějí být ve finále vždycky doma, když já nemůžu, nebo táta, tak prostě chtějí být babičkou s dědou a funguje i druhá babička z Pardubic hodně, tímto jí zdravím. Takže vy si normálně vezmete diář, sednete si s manželem a řeknete si, tak já tady hraju a kdy ty máš to turné, takhle to ladíte dohromady. Takhle to někdy jako funguje, no, tak různě se doplňujeme právě, jako jak říkám, i s našima a tak dál. Tak pojďme na další otázky na Lenku Krobotovou. Tady se někdo ptá, jak vzpomínáte na natáčení filmu Milenci a vrazy a jak vzpomínáte na Ústí nad Labem, Václav Jelínek. Matně se přiznám, protože to je pro mě to už bylo řečeno takový docela už pravěk. Ještě před dětma se to točilo, před mýma dětma teda. To byla malá plocha. Vážila jsem si moc toho tam s nima bejt, ale fakt to bylo asi dva dny natáčecí, takže. A taky to tak máte, tu epochu před dětmi a ano, po dětech? Ano, teď jsem to právě jako naznačila. Ano, přesně tak. Před dětmi a po dětech. Vy jste někde řekla, že vaše synové jsou pro vás školou vnitřního klidu, což je vaše velké téma. Můžete mi to nějak vysvětlit? Vy v sobě máte neklid? No, řekla bych, že jsem ho měla před dětmi určitě větší, ten neklid. A ty děti vás tak jako donutí trošku něčem změnit
pohled na určitý věci a právě soustředit se víc, bych řekla, a hlavně vám dodají takový ten klid ve vztahu k tomu divadlu, že vlastně, jak máte najednou úplně jiný hodnoty, tak ty mateřský, tak vlastně si uvědomíte, že stresovat se v divadle kvůli najednou, jsou to vlastně často banality, jestli řeknete o repliku víc, nebo budete mít v okno, že vlastně jako se s tím dá nějak pracovat, že to je vlastně takový úsměvný. Že se z toho nestřílí. Ano, ano. Kromě spolupráce s režisérem Taušem, co vás teď čeká? O čem zatím nevíme? No, na tohle se teďka pravda hodně soustředím, protože to bude hodně natáčecích dní a hodně teďka o tom mluvíme, mám různý kostýmní zkoušky a další, ale potom bych snad měla, doufám, zkoušet něco v Davidském divadle, protože teďka zkouší jiná parta, právě Klára Melíšková a další, Henrika Ibsena, blíží se jim premiéra, takže tímto je zdravím a držím palce a já bych pak měla snad na podzim možná začít zase zkoušet něco. Lenka Korbotová, herečka, byla hostem Radiožurnálu, tak děkuju za otevřenost, děkuju za váš čas a ať se vám, Lenko, daří a těším se na finále Vodníka. Děkuju moc a děkuju za pozvání. Fakt mi neřeknete, kdo to byl, jo? Nemůžu. Děkuju moc, ať se vám daří. Vám taky. Lucie Výborná přeje od mikrofonu pěkný den, ať se daří i vám.